Ahoj, já jsem Pepa. Čau, já jsem Přema. Co budeš dělat? Budeme odezírat zertu. Tak jdeme na to? Jdeme na to. OK. Autobus. Autobus. Vidím vlajky vlád. Vidím vlajky vlád. Vidím vlajky vlád. Rozhovor. Rozhovor. Nikdy slyšíš, ne, vole, ty čo... Eden. Láďa. Umíš dát gól? Umíš dát gól? Bramborová kaše. Bramborová kaše. Robertek. Lopata. Pozor. Pozor, Láďa. Pozor, had. Pepi Bican. Pampeliška. Přema je Bůh. Přema je Bůh. Standardní situace. Tatarská máčka. Zelená je tráva. Zelená je tráva. Ty seš kráva. Tráva. Ty seš kráva. Ok. Ale ty musíš mluvit spisovně, jo? Rohový kop. Rohový kop. Dívej se, dobrý. Komentátor. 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 Jo, jo, jo. Dejte jim bůra. Dejte jim bůra. Dejte jim bůra. Dejte jim bůra? Jo. Jedem dál. Vršovice. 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 Vlček? Jo, vlček, tak. Vladimír Šmicer. No. Štístko. Láďa, sedmička. Co velkýho? Vladimír Šmicer. Mám jít do p***a? Jo, dobrý, jdem dál. Solista. Solista. Kdo jde? Tam mu jde. Goldej? Jo. Kuřecí steak. Kuchařka? Jo, tak. Kam na dovolenou? Dám ti to podvíko? Jo, dobře, ano. Mašina. Mašinka. Mašlička? Jo, ano, správně. Tribuna sever. Tribuna sever. Červená? Ano. Můžu na plac? Můžu na plac? Můžeš zabrat? Ano, správně. Neumím chytat. Neumím chytat. Jsem díra. Nikdy nebudu chytat ve Slávii. Co čumíš, ty d***a? Můžu na plac, jo? No. To nejde, kámo. Kam na dovolenou, když jsem nic nehodl, ty vole. Ne.